Zatímco artrockový Pink Floyd si koncem 60. let teprve hledali svůj styl, v Brně se sformovala skupina hudebníků, která se brzy měla stát jejich československým protějškem. Progress Organization. Byla to nová, byla to módní kapela, byla to doba právě těch beatových festivalů, které jsem zažil v Praze na Vojně. Prostě 1. května 69 tady, to byla první akce Šelepky. No a na té akci prostě hráli ti Progres. Díky talentu, originalitě a schopnému manažerovi se o měsíc později stali před kapelou slavných Beach Boys na brněnském zimním stadionu. Po vynucené změně názvu se v roce 1978 Progress Organization vrací jako Progress 2 a tlustým písmem se začínají zapisovat do dějin československé hudby. Lišilo se to tím, že vlastně jako první, myslím si, že jako první používali ty audiovizuální prvky, jako měli tam prostě promítání, měli tam pyrotechnické efekty. Prvním audiovizuálním pořadem byla rocková opera Dialog s vesmírem. Vzdálených světů hlas z radarů volá nás. Za náma bylo obrovský plátno a z několika projektorů se do toho plátna promítalo právě takovýhle kolo vždycky, kterým se objevoval buď to ten obrázek, nebo ten film. Jsem měl možnost zúčastnit se premiéry toho Dialogu na výstavišti v divadle. A musím říct, že mě to úplně ohromilo, protože já jsem vždycky toužil, aby se muzika pojila s obrazovým vjemem. Dialog s vesmírem je příběhem kosmonauta, který využije kosmického letu k útěku ze Země. Aby našel lepší místo pro život, tak podobně jako Exupéryho Malý princ, cestuje po planetách a poznává jiné světy. Například svět robotů. Nepoznáme touhy svých či pláč, za nás všechno vnímá počítač. No, pak skončí někde na nějaké planetě a protože dostal od maminky takový talisman, amulet, kde má jadýrko z jablka, tak nakonec to jablko na té neznámé planetě zasadí a obnoví vlastně život. No. Přestože se text rockové opery skrytě vyjadřuje k tehdy aktuálnímu problému emigrace, komunističtí cenzoři měli problémy pouze s textem písně o planetě Hieronyma Bosche. Skladba se na albu tedy objevila v upravené verzi. Z textu zůstaly jen samohlásky. Byla doba taková, že jsme museli pod agenturou hrát na určitých akcích politických, třeba v Líšni. Tak vlastně ty lidi tam přišli stejně na Progres, jo. A my jsme měli jakoby čárku a byl to svým způsobem výsměch, protože se tam zpívaly věci úplně proti tomu režimu, který tam byl, sice skrytě, ale bylo to takhle. Dnes ptáci křídla ztrácejí. Zaplať Pán Bůh za to, protože kdyby takovýhle kapely vlastně nehrály v té době, tak by zpívali jenom Liškové a tak dále. Podobně jako z Dialogu s vesmírem, ani z následujících hudebně obrazových pořadů, jako byly třetí kniha Džunglí, Mozek nebo pozdější Otrava krve, se nedochovaly téměř žádné obrazové záznamy. A tak nám nezbývá, než napjatě naslouchat očitým svědkům a hudbě z reedicí starých alb. Tak my tady máme